Takže zdar lidi tej pumpiš a dnes si tu řekneme, co dál čeká o tu. Tvůrci ordinace by chtěli nějaký nový či staronový vztah pro Otu. Tohle už by mělo být ve 21. sezóně. Já si myslím, že většina lidí se shodne na tom, včetně mě, že by měli vrátit Katku. Jana Striková a Martin Stránsky si mega sedli a myslím si, že by bylo fajn je mít zase spolu. A hlavně Ota by měl po asi 4 letech zase hlavní dílovou linku, což by mnoho lidí také ocenilo. Otu tak jako tak ve 21. sezóně čeká láska. Uvidíme, jak to nakonec bude. Ještě bych chtěl poděkovat všem mým členům za jejich podporu, moc si toho vážím. Takže zatím zdar u dalšího videa.